Tak a v našem KO studiu přivítáme dvě velká jména naší bojové scény. Mladou, krásnou a perspektivní Fabianu Bitigi. Ahoj, Fabiano. Ahoj. Ne, taky mě vychoval. Postaršího, méně perspektivního, nicméně také velké jméno naší bojové scény, legendu Lukáše Konečného. A Lukáše. Čau. Tak jsem rád, že vás tady mám takhle oba dva. Poprvé, ty už jsi tady jako hostem byl, ty jsi zde mám pocit poprvé. Začínám vždycky jako otázkou, jednou z nejtěžších. Jak se máte? No. Dneska dobře. Výborně. Odtrénováno, takže fajn. Ještě jeden trénink tě čeká. Trénink, ale... Hele, normálka. Znáš dobře vlastně. Já jsem, v jaký to uděláš, takový to máš, takže nebudem se těžit. Vy jste nedávno, já jsem to tam samozřejmě, mám jako vsuvku, že se k tomu chci dostat, ale já musím úplně na začátku to rád. Vy jste nedávno běželi 100 kilometrů, nebo takhle, chtěli jste běžet 100 kilometrů. Kromě toho, že mě zajímá, čí nápad to mohl být, protože nevěřím tomu, že jste se ráno probudil a řekl si, dneska bych si dal kilo. A jak to dopadlo? Papčo. No, byl to takovej nápad, měl to být původně oficiální závod, který se zrušil kvůli tady tomu celému koronavirovému šílenství a udělal se z toho neoficiální závod. Ale já jsem si řekla, že když už jsem se jako předtím přihlásila, tak proč to neskusit, no. Tak jsem tak jedno přišla na trénink a říkám, že se běží ta stovka, jestli ji poběžíme, no. Takhle to celý vzniklo. Kolik byl doposavadní tvůj rekord? 50. 50 si uběhla. Mm-hmm. A teďkon tu stovku, jak to dopadlo? Doběhla jsi 100 kilometrů? Nedoběhla, já jsem uběhla 69,4. A to je to i tak docela zavolila. Dost, ano. Já už jsem to běžel jednou, asi 3 roky zpátky. Říkám si, že každý chlap by jako, respektive i každá sportovně založená ženská by si mohla to kilo prostě jednou v životě dát. Pro mě to je cíl uběhnout kilo nebo něco přes kilo. Před těma 3 rokama, když jsem to zkoušel, tak jsem skončil na nějakých 65, ale tlačil mě čas, protože druhý den jsem pořádal nějaký box a viděl jsem, že už jako si nestihnu pomalu ani odpočnout, takže jsem to takzvaně vzdal. Teď mě sice bolelo koleno, takže jsem ani neběhal, dejme tomu 3 týdny, ale když mi to Fabča řekla, tak jsem řekl, musím jít taky, abych si ji trošku ohlídal a aby mě nepřekonala. Pak někde kolem 50. Před 50. před 45. kilometrem jsem ji propustil, řekl jsem, ať utíká dál, protože já už jsem jenom ležel. Dal to na důvěru? Už to nešlo, ale pak jsem se nějakou záhadnou, prostě jsem se najednou zase rozeběhl, takže nakonec z toho bylo 74, ale furt teda do toho kila chybí dost. Tady to je trošku průšvih u tady tohohle běhu, že na těch asi 105 kilákách máte ještě převýšení 4 kilometry, takže to je takový trošičku sprostý a přemýšlím, že to dáme na cyklostezce nebo něco takového. To bylo ideální, jo. Já jsem viděl ty vaše videa potom večer. Nechci říct, že jsem se pobavil, to aby to nevyznělo takhle, jo. Já tohle zažívám i bez běhu. Ale lidský neštěstí, to je to. Ale je fakt, že to já to mám stejný, já to mám stejný. A nohy už v současné době v pohodě, už je to zase ve fázi, že byste si šli třeba zaběhat, nebo ještě furt je tam rekonvalescence? My jsme běhali mockrát, hlavně Fabča běhala mockrát. Já jsem začal hnedka vlastně od pondělí trénovat, jestli se nepletu ty od úterý. Já jsem přišla jenom jako tak zlehka vyběhat. Ale... je potřeba se začít jakoby rychle potom hejbat, protože jinak jste rozbitý fakt týden, takže... Já bych se chtěl potom třeba začít takhle rychle hejbat, ale potřeboval bych, až mi skončí narkóza a ty operace všechny. Pojďme dál, nicméně tady máte můj obdiv, smekám, věřím, že to kilo potom celý dáte někdy do budoucna, ty na to máš věk ještě, samozřejmě, viď, takže... No já už tolik času nemám, Fabča, jo, ještě, no. Přejdeme k období, bohužel, které poznamenalo bojové sporty. U vás na severu bych řekl, že až. Kdo samozřejmě většina lidí ví, o čem mluvím. Jak vás to tam jakoby poznamenalo, celkovou tu přípravu a vlastně vše okolo? Asi začnu v tomhle případě u tebe, protože ty jsi byl docela medializovaný. My jsme měli naplánovaný gala večer. Problém. Na 26. dubna, nepletuli se. Už jsem byl víceméně před podpisem smlouvy. Jak se jmenovala? Maria Soledad Vargas. Tak, odveta toho remízového zápasu Fabiány. Ale pak jsem se naštěstí sám rozhodl, že dokud do toho nebudu muset ještě moc investovat do různých letenek a haly a světel a podobně, tak jsem to v uvozovkách zrušil.
bylo to v pondělí a v úterý potom zrušili i tu školní docházku a podobné věci. Takže naštěstí to jakoby tu akci příliš finančně nepoznamenalo a plánuju to někdy odložit, někdy asi na prosinec. A co se týče té nemoci, pro mě pseudonemoci, protože mě opravdu nic nebylo, nikdo z rodiny to ode mě ani nechytil, takže podle mě je to takový nějaký velký divadlo, no, možná je to jinak u Fabči, nevím. Já jsem si prošla jenom vlastně nějakou jednodenní horečkou, svalovou bolestí, něčím takovým, ale to za den odeznělo. U nás to akorát chytil tačka ode mě asi zřejmě nebo nějak prostě. A ten skončil teda na infekčním oddělení se zápalem plic na 14 dní, ale dneska už je taky úplně v pohodě. No ale teď to musím říct, jako to není divu, tatínek, no jasně, tatínek je trošku jako rozměrnější a tak, skučená, takže no, má... tam byl asi i předpoklad toho, že když to chytne, tak se to stane. A co se týká vlastně lidí z vašeho týmu nebo z vašeho tam okolí blízkého na trénincích a tak dále, protože vím, že s ten problém řešil i Stanley Eschner, jestli se nepletu. A bylo tam ještě někdo, nebo jenom takhle se to potkalo vlastně, nebudu mluvit o tátovi, ten nebo možná tam v té tělocvičně taky, nezdržoval. Ne, maximálně do hospody, ale... No tak vyzvednout třeba, nebo něco. Ne, ale jestli ještě ale někdo... Nebudeme asi jmenovat, ale jakoby z našeho týmu to nemusíme jmenovat, jestli... Takhle bych to jmenoval. Takže tak. Lukáši, ty plánuješ na podzim, myslím, jestli se nepletu, takový větší nějaký gala večer, o kterém se již psalo. Nemyslím teď hospůdku Eden 27. června, ale ten větší gala večer. My jsme na tom trošku podobně, jako z promotérského pohledu. Seš jakoby svým způsobem nervózní, nebo já to teď za sebe můžu říct, že mám takový jako z té druhé vlny takový jakoby respekt, ne, že by jsem z toho byl vyděšený, že se něco tak strašného přihodí, protože na to mám taky už svůj názor samozřejmě. Nicméně je s tím hrozně práce a teď vlastně člověk jako, představ si, že ti týden předtím řeknou, že to může být do 100 diváků. Já to plánuju relativně brzo, přelom srpen-září. Takže i kdyby měla přijít ta druhá vlna, tak si myslím, že ještě nebude v tom takhle brzo, že přijde později. Samozřejmě. Blbě se plánuje, když nemáte přesné noty, do kolika lidí to bude otevřený, jestli tam bude moct přijít 5 000, 10 000, nebo stále třeba jenom 500. My to z toho důvodu plánujeme venku, aby prostě jsme nebyli v uzavřených prostorách, kde to bude asi trošku obtížnější. Je to letní kino, mám pocit, že jo? Ano, mělo by to být letní kino v Ústí nad Labem, buď poslední sobota v srpnu, nebo první v září. Chceme to spojit s kulturou, s nějakýma koncertama a podobně. Samozřejmě máme trošičku respekt z toho, co bude a nebude. Takže i se plánují různé smlouvy a pokud to hold bude zrušený z důvodu koronaviru, tak nikdo nedostane bohužel ani korunu. Samozřejmě asi už budeme muset jako organizátoři zaplatit spoustu poplatků a podobně, ale i třeba co se týče těch jednotlivých zápasů, tak nebudeme riskovat, nebudeme pro Fabiánu schánět soupeřky z Jižní Ameriky, z Mexika a podobně, což znamená, že tam samozřejmě nebudeme moci mít obhajobu, protože budeme hledat v nějakých okolních státech, jako je ideálně Slovensko, Maďarsko a podobně. Můj nápad je ten udělat to akci Češi proti Slovákům, vytáhnout trošičku špičky v těch jednotlivých váhách a porovnat se, mám už tam jeden zajímavý zápas domluvený a další rozjednaný, takže snad to nějak klapne. No. Já jsem měl další otázku připravenou na tebe, co tě v nejbližší době tak jako čeká, ale on mi na to teď vlastně v podstatě odpověděl. Lukáš, čeká tě pravděpodobně soupeřka ze Slovenska nebo z Maďarska, takže se k tobě ještě určitě dostanu. Nicméně, Lukáši, ty jsi na tomto gala večeru plánoval nějakou exhibici, o které se psalo. Já jsem to samozřejmě četl, registroval a tak dále. Psalo se o tom ve spojení s Carlosem Vémolou. Pak vlastně nějak reagoval Carlos. Já jsem samozřejmě tvoje vyjádření četl, nicméně všichni diváci KO magazínu tě nemají na Facebooku ku příkladu nebo tak. Jestli by ses k tomu ještě mohl teda jenom prosím tě vyjádřit, protože abych objasnil, o co vlastně šlo. Carlos Vémola měl mít exhibici s Lukášem Konečným druhý den
k mému překvapení reakce Carlose Vémoly, že nic ještě není domluveno a tak dále, tak jestli by si se k tomu ještě teda vyjádřil jednou v KO magazínu? Možná bude dobrý jakoby pochopit celou tu akci. Pokud to bude v letním kině, tak se tam může vlíst 5 až 10 tisíc lidí. Na to dostat, dejme tomu 10 tisíc lidí na box, je trošičku problém, takže chceme to spojit i s těma koncertama, aby se lidi pobavili, to je jedna věc. Teď se tě skočím do řeči, protože to já děláme promo tvému večeru. Jak si to představuješ jako režijně? Ale plácnu hoďku po hoďce. Hoďku box, hudba, koncert, hoďku box, box, plus minus, jestli to bude nakonec 40 minut, protože boxeři popadají nebo něco takového, tak to prostě bude. Takže to nebude tam, to jako úvod, koncert, pak box a ne, konec. Ne, plus, ne, tam bude, to... plus tam je určitý nápad pozvat tam různý třeba boxerský legendy český, udělat nějaký rozhovory a podobně. Udělat z toho větší akci, začít třeba ve 2 hodiny, skončit před 10. večer. Ale na to, aby jsme tam dostali 10 000 lidí, tak to u toho boxu není úplně jednoduchý. Takže hledáme nějaký zajímavý zápasy, který přilákají i boxem nepolíbené diváky. Takže jedná se o duelu Jardy Foldyny s Novotným. Ty se, tam, kluci se hádali. Tam se musím zeptat, kluci se hádali, v jaký tak... je to fázi. Já to sleduju samozřejmě, nejde to nesledovat. Hele, to ve stejné fázi jako nějaká moje exibice. Jednáme, mluvíme s obouma aktérama, mluvíme i s velice zajímavým rozhodčím pro tenhle duel. Rozhodčí už to potvrdil. Novotný. Je to tajný, ještě ten rozhodčí? Hele, kdyby nebylo, tak to neřeknu. Tak to řekneš. Ne, no, bohužel. Ale není to těžký si to jakoby dovtípit se, kdo by to mohl být. Novotný řekl, za kterých podmínek do toho půjde. A když jsem to pak volal panu Foldinovi, tak trošičku začaly narůstat jeho nároky. Takže jednáme, budeme vědět více tenhle týden. Co se mý exibice týče, já jsem nepočítal, že bych lezl do nějakého regulérního zápasu. Bral jsem to jako exibici a nebudu jakoby zapírat to, že potřebuju adekvátního mediálně známého soupeře. Ne adekvátního sportovně, ale adekvátního jménem, který tam prostě přitáhne nějaký ty maminky a podobně do toho leťáku, aby se na ně přišli podívat. Takže mě napadl Rytmus, napadl mě Marpo, napadl mě Kuba Štáfek, napadl mě Martin Hoffman. Se všema jsem mluvil. Bohužel buď se jim nechtělo, nebo jim to nezapadalo do programu, nebo to prostě z nějakého jiného důvodu nešlo. Po telefonu, když jsem mluvil s Carlosem, tak neřekl ne, řekl ani ano. Řekl, že se budeme bavit v nějakých následujících dnech o tom, jestli to je reálný, není reálný. Takhle jsem to já i pustil do médií. Bohužel se do toho vložil jeho manažer, asi teda manažer, já to nevím, jestli je Ondra Novotný, ale to bude jeho manažer a dával celkem jako ostrý vyjádření, který se mi nelíbilo. Já jsem v první chvíli hodil trošku zpátečku a omluvil se, ale já jsem se vlastně neměl za co omluvat. Já jsem se jenom promluvil s Carlosem ohledně nějaký exibice. Neřekli jsme si ani ano, ani ne. Nejednali jsme o žádných věcech, takže nevím, proč bych já nemohl Carlosovi telefonovat. Carlos mi samozřejmě může říct, co chce, a pak to může být nějak úplně jinak. Ale pokud se bude nějaká dohoda blížit, tak to můžeme řešit. Ale v tu chvíli jsme si prostě jenom jako dva, já bývalý sportovec, on sportovec, prostě promluvili, jestli to je možný, není možný, za jakých podmínek ano či ne, a řekli jsme si, že si dáme vědět, hotovo, nic víc. Já jsem podobnou situaci před 2 lety, nebo před 2018 zažil, kdy s Carlosem jsem taky takhle tímhle způsobem jednal, potkal jsem se s ním, mělo to být s Vaškem Pejsarem v Lucerně, protože samozřejmě lidi v Carlose chtějí vidět v tom boxu, mají na to každý svůj názor, ale tam bylo ještě, já to měl vytuněný tenkrát, že by ten Vašek ještě šel na revanš, teda asi zkusit klec. Nicméně z důvodu manažéra tenkrát Carlose tomu taky nedošlo. Což je, tenkrát mi to docela mrzelo, teď už prostě... Já na to mám svůj názor. Já si totiž myslím, že za první on jako profesionální sportovec by neměl jakoby... by mu manažer neměl bránit v podobných exibicích. Mě třeba za mý profesionální kariéry
která si myslím byla relativně hodně dobrá, tak já jsem ve smlouvě nic takového neměl. Když bych si chtěl s někým v uvozovkách udělat šaškárnu v ringu před nějakýma lidma, tak jsem prostě mohl. Osobně si myslím, že... Tak jde o to, já jsem podmínky chtěl taky splnit prachy. Jako vlastně já si tenkrát. Myslím, že z toho nejsou prachy a proto jeho manažer nechce, aby do toho šel. Já jenom předestírám to, že já jsem jako nechtěl se rovnat s Carlosem Vémolou. Já jsem prostě chtěl udělat exhibici, nechtěl jsem na to nějak moc trénovat, maximálně trošku zhubnout, aby, jestli se třeba vysleču do půl děla, tak abych tam nedělal úplnou vosturu, ale většinou zůstává jenom u toho chtění, pak stejně nezhubnu. A šel bys pak do té klece taky? Ne, určitě ne. na revanč. To říkám na rovinu, že do klece bych nešel, nebo nikdy neříkej nikdy, třeba bych šel, ale ty prachy by asi musely být hodně, hodně jinak, ale vůbec nemám žádný ambice se rovnat, teď nechci říkat ani s Carlosem v kleci, ale ani s nějakýma polovičníma bojovníkama. MMA není můj sport, já se umím maximálně naštvat, ale žádný chvaty neumím, takže tam bych asi dostal strašně na budku. Já zůstanu u toho tématu, který jsme teď trošku nastavili. Carlos versus Konečný, Štáfek versus někdo, Foldina versus Novotný, na IM Fighter Myšík měl být versus Kuba Kotek. Dobrý, ty jsi tady teď jakoby řekl, že tam chceš dostat maminky a nepolíbené boxem. Nicméně samozřejmě asi registrujete ty komentáře někdy k těmhle zápasům. Jaký je tvůj názor na gala večeru? Ty samozřejmě vím, že tady máš jako Lukáše, který to má v hlavě a to, ale jaký je tvůj názor na tyhle ty zápasy na velkých profesionálních galavečerech? Nemyslím, asi když řeknu, teď nechci zase degradovat Hospůdku jeden, ale kdyby si tam někdo takhle pingnul, ale už tyhle ty pro ty davy a přenosy v televizi, myslíš si, že to tam má být, nebo je toho teď trochu moc? Těžko říct, já si myslím, jako zase, když se na to kouknu z toho hlediska, že to přitáhne lidi a podobně, pro nás je to jedině dobře, takže já vůbec nejsem proti tady těm zápasům. Ať tam tenhle zápas, prostě sranda zápas je, když to lidi natáhne. Je to, no. Jako, je to blbý takhle říct, že prostě halu nevyprodáš. Já je teď halu taky jako nechci probovat, aby to nevyznělo, že je schal. Já se na to ptám. Já mám na to furt jakoby stejný názor. A ten je, že i na té akci musí být kvalitní box. A tohle musí být jenom takový prostě lákadlo pro lidi. A ty lidi už by si pak měli sami udělat nějaký obraz, co to je kvalitní a co to není kvalitní. Ale na druhou stranu i ten duel Marpo Rytmus, ono prostě není fakt prdel se na to nějak připravit a před těma 10-15 tisíci lidma udělat nějaký sportovní výkon. Takže my na ně musíme nahlížet tak, že to nejsou profesionální sportovci, ale že udělali nějaký velký krok a že to muselo stát hrozně, hrozně síly. To, že ve finále je to 10% toho, co tam předvádí ten poslední boxer, už je jedno. Já jako promotér tam potřebuji nalákat lidi, a potřebuji, aby ty lidi, aby se jim ten sport, ta akce líbila a přišli na to znovu, nic víc. Souhlasil jsi s tím, že jak jsi zmínil Marpo Rytmus, že OK, oba dva dřeli, makali, víme, viděl jako... Na druhou stranu souhlasil jsi s tím, že to byl jako hlavní zápas toho večera, že jestli si tenhle zápas, teď se nechci jako tohle, ale my jsme to Kubu Štávka dali jako open fight, nikde jsme to tak moc neprovedli, a vlastně to bylo super. Měl jsem z toho i dobrý pocit, lidi jako říkají, hele, jako open fight, OK, ale jako hlavní zápas večera, myslíš, že to má být takhle? Hele, no tak na jednu stranu mě to promotér té akce říkal, protože jsem tam taky boxoval, tak mi to říkal, hele, a nezlob se, ale asi budou poslední. Říkám, hele, jasný, já to beru, 3/4 lidí je tady kvůli ním. Dobře, 50% chce vidět, jak dostane do huby tenhle, 50% jak dostane do huby tenhle. Já s tím problém neměl, lidi si zaplatili vstupný a hotovo. Jestli už si pak udělali obrázek takovej nebo makovej, to už je jejich věc. Já jsem tam byl jsem tam za určitý prachy. Já jsem tam dělal nějakou svoji práci a nic víc mě vlastně nemusí zajímat. Fabče, já přijdu k tobě, protože já jsem, tato otázka mě napadla, já jsem včera se viděl s Michalem Duvkem. Hráli jsme fotbal spolu, nevyhráli jsme, nicméně nějak se bavím o jeho soupeřích a tak dále. Říká, že je teď jako vlastně těžký v té jeho váze někoho sehnat, že tady vlastně těch kluků je strašně málo v téhle váze. Jak to ty máš ve své váze s českýma holkama? Že já si vlastně tě neviděl zápas jako s českou holkou, jestli se nepletu, nějaký větší. Máš tady vůbec někoho? Nemáš, viď? Co vím, co jsem koukala, tak nejsou. Tam je to až vlastně Lucka byla v 57, co bylo tak jako asi nejblíž ke mně. Takže...
A budoucnost tohohle, to asi budeš mít větší přehled ty. Že ten Michal přesně tohle to řeší, že furt nějaký tamhle Maďar a tamhle Polák prostě a furt jakoby schání někoho, že si chce zaboxovat na nějaký, vždycky si vybere tu akci třeba. A hrozně by tam byl rád, ale tady, aby boxoval po pátý s Giňou nebo po patnáctý, to nevím. U Michala jako sice chápu, že říká, že to je těžký, ale furt je to naprostá sranda, protože ten si může... I v Čechách jsou nějací soupeři a tak dále, nebo... Abych prostě... neurazil Michala, teď pardon, ne, jenom rozumím, to téma s kým, no, a že to tak jako nadhodí. No, nikdy není problém sehnat soupeře, otázka je pak peněz. Samozřejmě u Fabče je to mnohem horší, protože to pak většinou lítá z nějaký buď Afriky nebo Ameriky a podobně, tam je to trošku složitý. Ale logicky ten box dělají samozřejmě hlavně těžší chlapy. Takže pro Michala, který váží 60-62 kilo, někdy třeba i 64, tak to není úplně jednoduchý, ale nedá se to srovnávat s hledáním soupeřky pro Fabiano. No. Boxerka, ortodoxní, co MMA? Hele, zatím to není vůbec nějaká moje meta. Já jsem vlastně, zkusila jsem si kickbox, zkusila jsem tajský box, teď jsem u boxu, jestli jednou třeba někdy v budoucnu skončím u MMA, jako nebráním se tomu. Dostal jsi někdy nějakou jako nabídku, protože samozřejmě je to na vzestupu a tak dále. Mně se docela líbí, že ty sporty zůstávají jako odděleně, nebo by se mi to líbilo asi víc, než takový to propojování, ale jestli by si vlastně v rámci toho, že teda nemáš tolik soupeřek, třeba nechtěla, nedostala někdy nabídku na MMA a zkusit si to? Hele, ptalo se mě několik promotérů tady z Čech, jestli bych jako neměla zájem do MMA a podobně, ale fakt zatím nemám, myslím, že mi to ani smlouva nějak nedovoluje, takže zatím, ale ani to není jako nějaký můj cíl zatím. Jako jestli jednou třeba skončím kariéru boxu a řeknu si, že si dám třeba ještě dva zápasy v kleci, jenom aby to tak jako nějak ještě pokračovalo, ale vyloženě nějaká moje priorita to teďka není. Tak on dá exhibici s Carlosem boxu a ty odvetu v té kleci. No. Můžeš říct tak. Se mnou. No, to bych šel možná. Já se ještě zeptám, protože vaše rodinná dvojice byla velmi často zmiňované jméno na většině galavečerů, nebo na takových těch větších galavečerech. A co brácha vlastně? Já vůbec... Brácha zmizel, tak jako no tady z boxerské scény, ubral se tak nějak jako svojí cestou, začal si žít prostě svůj život a vyřadil z něho tak trochu box. No. Já jsem se to vybavil v rámci toho Michala, že vím, že tam byl jeden vždycky z variant a najednou už tam úplně nefiguruje. A nemá, nevíš takhle, má jako chuť se nějak vrátit někdy, nebo... Myslím si, že už se nevrátí, jako jestli se vrátí občas na trénink něco zkusit, ale vyloženě do zápasu už nepůjde. Nastavím téma návratů konců. Samozřejmě asi si to zaregistroval, že legenda bojových sportů, můj obrovský oblíbenec Mike Tyson, prohlásil návrat. Chvilku s ním nebo před ním, za ním, přesně nevím, jak to bylo, Evander Holyfield. Co tomu říkáš? Hele, jako v jeho věku se od toho nedá očekávat nic velkého. Ale trošičku bych to přirovnal i k těm show zápasům, dejme tomu já Vémola a podobně. To jsou prostě jména, které přilákají spoustu lidí. Pro ten box jako takový to může být snad jenom prostě pozitivní reklama. Nedá se od něj očekávat žádný super výkon, i když se dobře připraví. Ale po těch letech, čím si prošel a pauzou v sparingu, hele, vypadá co, super. Ale něco jiného je trénovat verze, na tréninku a něco jiného je pak vlíst do nějakého zápasu, třeba jenom na 6 kol, vůbec si nedokážu představit, že by šel proti nějakému velkému jménu, jako je Joshua Wilder a podobně. Jedině za předpokladu, že by to fakt bylo pojatý hodně na klid, prostě exhibice, pak ano. Ale očekávat od Mike'a Tysona, i když bych mu to přál, aby se dostal třeba ještě do nějakých zápasů se světovou špičkou a ukázal adekvátní výkony, to si myslím, že není reálný. On by byl vlastně zařazen normálně do tabulek, že jo, kdyby měl oficiální zápas. Tak, já jsem četl, že WBC pokud vím, tak se baví o furt se baví jenom o exhibicích, jo, že to není braný jako zápas. Samozřejmě. Já už jsem zaregistroval právě všechny verze exhibice. Může být třeba i 8-10 kol, to je jedno, to je prostě na nich, jak se domluví, stejně jako já a Vémola, tam se dalo domluvit rukavice, takový, makový, kola, půlvteřinový, desetiminutový, to už je pak jakoby jedno. Je to exhibice, není to vedený v žádných žebříčkách. Prostě je to sranda, jestli už se ti dva porvou nebo kolem se budou jen tancovat, to už je jejich věc.
a tvůj názor na návrat takové legendy. Já myslím, že úplně. Když on boxoval, tak si asi nebyla na světě ještě. Ještě vlastně se, s tím jsem se ještě tady nesetkal v podstatě. Já sdílím ten stejný názor, že prostě je to ta pomoc pro box, že se to zase zviditelní nějakým způsobem, pomůže to těm ostatním boxerům, co budou třeba s ním na kartě. A nemáte pocit, tak, nemáte ale... pocit, že 53 je Mikeovi? Říkám to správně? 3 nebo 6, něco z toho, nevím. Já si to teď taky, nevím, abych si to nespletl, ale že v tomhle věku, jestli už prostě to není i trošku jako z tvého pohledu, takhle, když ty běžíš 100 kilometrů ve svém věku, tak asi ne, ale taky se trošku rizikové. Jardovi Foldinovi je ještě víc, jo, takže pokud on položil... Ale zápas s Novotným. No, je to exibice, je to exibice a já si asi dokážu představit... Já si neumím představit, ale Majka, že bude to brát jako exibici prostě, jo. Já taky úplně ne. Jeho box taky prostě jsem sledoval ne. celý život a ten člověk mi úplně nepřijde. Jako ale na... já si zase myslím, že už se hodně vyklidnil poslední roky, jo. Takže kdo ví, jak to bude pojatý, kdo ví, jestli z toho nakonec něco vyleze. Já doufám, že jo. Já ho chci vidět v ringu, i když to bude třeba fakt pojatý prostě na 50%, tak já to chci vidět, že ty tréninkové videa, ty promo videa nebyly nějak špatný. Byl rychlej, byl výbušný, vypadal ve formě rozhodně víc než já. Hrozně to fungovalo, protože já si pověděl, že hned asi druhý den už začali jet ze všech těch gymů českých ty stejné kombinace prostě. A fakt to zafungovalo takový to jedno, co tam dal to video. Tak to se mi docela musím kvůli říct líbilo. Se asi spoustu lidí dávalo na box, nebo začalo s boxem. Takže to je prostě jedno z největších jmén. No. A aktuální zpráva. MMA sledujete asi oba dva. Conor McGregor. Opět ohlášen konec kariéry. Nevím, po kolikátý, nechci zase to. Co tomu říkáš? Skončí ten Conor McGregor, Fabčo, nebo to bylo zpráva v 7 ráno na Instagramu? Neskončí. Skončí korona šílenství, otevřou se gala večery, pustí se plný hal lidí a Conor se vrátí. A Conor se vrátí. Ono je fakt, že ten čas té zprávy těch 7 ráno dost napovídá. Co ty myslíš, Lukáši? Ale že to bude jenom nějaký vyštengrování té jeho ceny a podobně, takže nemyslím si, že by končil. Myslím si, že možná ještě větší priorita pro něj, než to je vrátit se do nějakého boxerského zápasu za pořádní prachy a proč ne, no? Mě asi, jsem před měsícem přibližně mluvil s Tondou Vavrdou, zdravíme Tondu Vavrdu, a on mi říkal, ať pozvu Lukáše určitě, že splánuje nějaký restart českého boxu prostě a tak dále, a že má hodně o čem mluvit. Já tak říkám, tak my jsme v nějakém kontaktu, já samozřejmě sleduju, co se děje na naší bojové scéně, nemůžu asi nesledovat úplně. Nicméně, co je tak jako v tvých plánech? Já totiž... Vraťme se k tiskové konferenci 2018, XFN, Kvertboxing a Petr Kareš a velký halo, prostě restart českého boxu a jakože tady záchna a tak dále. Uplynuly 2 roky, změn bylo hodně, nebudu se tady v nich piplat. Nicméně na tebe to asi znova spadlo celý zase. Mně vždycky přijde, že to tak jako spadne vždycky, že se udělá něco a pak se a je to zase u Lukáše Konečního. Tak jak dál. Hele, tam to bylo asi možná ještě před tím dubnem. Já jsem prostě chystal tu akci v dubnu a chystal jsem se, byl jsem už domluvený s ČT Sportem. Je tam rozjednaný, že by vysílali pravidelně ty zápasy a podobně. Takže já jsem si chtěl už začít dávat boxery pod smlouvy konečně, vytáhnout si třeba i nějaký kvalitní amatéry a trošičku udělat nějakou stáj, finančně to zajistit od nějakých sponzorů a podobně a prostě investovat. U mě je trošku problém to, že já mám těch aktivit hodně. Není to pouze box, pouze trénování, pouze promotér, pouze manažer. Je to ještě i spoustu podnikatelských a podobných činností. Takže já taky plány mám a pak je trošičku nedotáhnu tomu boxu. Já to dlužím samozřejmě. Takže doufám, že jednou to pořádně rozjedu. I třeba teďka ta akce v tom přelom srpen září, samozřejmě pokud se uskuteční, tak by tomu mohla trošku napomoct. Mohlo by to přilákat více lidí, více firem, více fanoušků tomu sportu a věřím tomu, že když se domluvím s televizí na třeba 4 gala večerech ročně, tak během 2 let ten box může být úplně někde jinde než je teď. My ty kvalitní boxery máme. My máme boxery, kteří dokážou
konkurovat i ve světě, i nějaký širší světový špičce, ale nemáme tady to zázemí pro ně, ani trenerský, ani finanční, nejsou tady sponzoři, kteří by byli ochotní do toho dát větší částky pravidelně a zároveň tady nejsou ani ty média a televize, který by to chtěli vysílat, protože třeba nejsou diváci, protože třeba nejsou sponzoři. Já tomu samozřejmě chápu a nejde jednu z těch věcí odstartovat hned, musí to jít všechno ruku v ruce a musí to být postupně. A jak v současné době tedy funguje jako Česká unie boxerských profesionálů? Je to, jak to tam je teď, ta hierarchie? Ta hierarchie je tam víceméně jasná, všechno chodí přes země. Všechno je přes země. Miloš Veselý je stále prezident, ale takovej ten s prominutím pracant, který tam vydává licence, vydává startovní zápasy, domlouvá a podobně, to jsem asi posledních 10 let, možná 8 já, no. Jak jsme se teď bavili o vlastně té tiskové konferenci a tak dále, tak moje poslední otázka, která mě zajímá, nebo myslím si, že naše diváky, tenkrát se rozhořel takový, ty jsi tady i o tom mluvil, loni, předloni, spor se Štěpánem Horvátem. V jaký je to vlastně jakoby fázi, protože tam bylo, že možná bude zápas, nebude, jestli o tom nechceš mluvit, nemusíš, jo? Ale asi se něco přihodilo mezi tím, že se o tom už nemluví, tak samozřejmě jsme pořadu o bojových sportech. O tom promluvím rád. Vždycky ale jakoby upozorňujeme na to, že teďka je to jednostranný. Štěpán tady není, Lucka tady není. Pro informaci, Štěpán trénuje Monte Carlo. Já jsem se musel hrozně smát, když, jestli to bylo tady, ani nevím, když Lucka říkala, že vlastně ty pásy furt má, protože ji nikdo nevyzval a tak dále. Asi zapomněla, že se musí obhajovat jedno za půl roku. A když je neobhajuje, tak je nemá. Takže ona vlastně, teď to nemyslím zle, ale není. Není teďka šampionka ničeho, je bývala, hotovo. A co se Štěpána týče, jako mě se do toho zápasu úplně moc, jako nebo chtělo, manželka nechtěla. To je rok zpátky, abych myslím? To víc asi, no. Už je možná ten prosinec, rok a půl, ale já jsem si řekl určitou cenu. Pak ještě probíhalo malilinkatý jednání s Petrem Karešem, který jakoby to měl trošičku v plánu a říkal, hele, dám ti tolik a tolik, stejný prachy chce ten Štěpán. Já jsem řekl, ne, já chci asi pětkrát víc a jestli to nebude, tak do toho nejdu. A pak už to skončilo, takže jestli někdo má zbytečný peníze, tak já se rád připravím. Takže furt tam, a co to jsou takhle zbytečný peníze? No, já jsem to řekl tehdy 5 milionů. Nešlo to mezi tím nahoru? No. Možná by to šlo i dolů. Možná by to šlo. 4-9. 4-9 je to jedno. Muselo by to být takový prachy, aby manželka pochopila, že ten makovec tam ještě jednou vleze. No. Něco takový. Dobře. Fabčo, tvá boxerská budoucnost. Já jsem se díval tvý začátky a tak dále. Máš věk nějaký, nebudu říkat jaký, studuješ, a to jsem se dokonce musel opravdu podívat, co to přesně je, co to studuješ? No, já už jsem dostudovala ergoterapii. Ergoterapii, ano. A teď studuju farmaceutického asistenta. Já jsem jako věčný student. A co to znamená v budoucnu, až ukončíš studia potom, ergoterapie přesně? Ergoterapie je vlastně práce s postiženýma lidma. Vracíš je třeba po nehodách zpátky do života, nebo po amputacích je učíš pracovat tou druhou rukou a podobně. Můžeš pracovat s alkoholikama, který třeba jsou v léčebně nebo vycházejí z léčebny. Je to takový hrozně rozmanitý. Hodněkrát napadl, jsem viděl to video potom z běhu, pak ty alkoholici, jsem si říkal, jestli si to nevymyslel ty, tyhle studia. Pro mě je možná blíž to alkoholik, než ten, nechci říct invalida. Ne, to já taky nespokojuji, já jenom jak jsem viděl to video, tak jsem si zase vybavil, že by ti papča mohla dost pomoct, i kdyby to bylo stejně teda. V tu chvíli jsem si začal uvědomovat, jaký je super mít ty 3 dcery, podej, přines, odnes, pomož mi do postele a podobně. Jako to, když se člověk špatně pohybuje, tak se mu to hodí ta rodina. Já mám 3 kluky a přesně vím, že by mi jakhle posunuli ten ovladač, abych tam nedošáhl. Fabče, ještě se zeptám, tvůj cíl jako boxerský, jak dlouho ještě, než v podstatě naplánuješ ukončit kariéru a děti a tak dále? No, já tomu zatím nechávám úplně volný průběh, nějakých 24, takže jako říkala jsem, že do té 30 bych děti chtěla stihnout, ale uvidíme. Prostě. Nezlomilo tě malinko psychicky, protože to si myslím, že hodně bojovníků jako muselo poznamenat to, co se stalo, že najednou ze dne na den prostě nevíš, jestli trénuješ zbytečně, netrénuješ zbytečně. Dobrý, v tvém věku ještě
je to není zbytečně, ale už byli kluci, kteří vlastně mají nějaký určitý věk, i holky, a najednou nevěděli, jestli to má smysl. Teď se tím většina živí, že jo, nebo pracují v podnicích prostě jako vyhazovači, takže přicházeli o příjmy, protože ty podniky byly zavřený. Tam si myslím, že ta psychika musela být jako hodně narušená. Jak jsi to měla ty? Jako... Hele, nebudu ti říkat, že mě to neštvalo. Mě vlastně zavřeli na 32 dní doma, úplně jako do izolace kompletní, takže jsem jako bez tréninku, bez všeho. Teď nějaká jako vidina, pozavírali všechny akce. Je to prostě na prd, ale já doufám, že tady to všechno jako pomine za chvilku a vrátíme se do starých kolejí. No. Já k tomu věřím. Napadlo by tě udělat bez diváků v gala večer, když tady slyším, že budou akce? Nebo je... ty bys chtěla boxovat na akci bez diváků? Upřímně nechtěla. Jako kdyby nic jiného nezbývalo, tak si na ní zaboxuju, že? Samozřejmě, ale s těma divákama to má jiný náboj. A když teď koukám na ty UFCčka, i na ten Octagon, Underground nebo na cokoliv, něco tomu prostě chybí, no. Já myslím, že ty diváci strašně ovlivní ten výkon toho sportovce v tu danou chvíli, takže ty vás prostě vyhecujou někoho špatně tím, že prostě riskuje a dělá blbosti, ale někoho do lepšího výkonu, takže když by to mělo samozřejmě trvat nějak dlouho, tak asi je potřeba udělat i takovýhle akce, ale dlouho to je třeba přes půl roku nebo možná rok. Pak teprve bych uvažoval o nějakých akcích bez diváků, ale jinak si myslím, že ten sport je právě o tom kontaktu toho sportovce s tím divákem. A v Bělorusku, že byste zápasili. Už, už i u toho fotbalu prostě to není ono, když jsou ty prázdné tribuny. Ale je teda pravda, a říkali mi to tady i hosté vlastně z Říčan, že je zaujalo, a mě taky, že slyšíš ty trenéry v tom rohu teď najednou na tom UFC. I když u tebe to úplně jedno. Ale já nevím, teď si říkáš, že trenéra slyšíš vždycky. Tam může být 10 000 lidí a stejně slyšíš konečnýho, takže jako je to. Ale je pravda, že jako ty pokyny těch trenérů, že najednou zjišťuješ, co vlastně ti uniklo. A mě teda ještě bavila jedna věc, a to mě zajímá. Já nevím, jestli ty, když jsi byla v karanténě a pak jestli si mohla rovnou do tělocvičny, nebo skončila karanténa a tělocvičny byly ještě zavřený, to nevím. Ale mě bavily videa, kdy tamhle prostě, už jsem to tady zmiňoval, Muradov klády zvedá v lese, Martínek mlátí do pneumatik prostě, že si ty kluci, jako, mě to vlastně bavilo sledovat, jo. Asi si viděla Rokio, že jo, čtyřku, a najednou jsem si říkal, to je úplně vlastně hrozně podobný. Měla jsi to taky takhle, jako, že si mlátila do stromů někde? No, já jsem, nevím, jestli to můžu říct, ale díky bohu jsem nemusela mlátit do stromu, tím, že nás je v týmu celkově málo, tak jsme se sešli v té tělocvičně. A ta tělocvičně je soukromá, není soukromá, to prostě takže... nic já jsem nechtěl probovat tohleto, ale to asi není nic. Takže díky tomu jsme vlastně mohli takhle pokračovat dál, ale jako jo, tak Anatana nás aspoň vyhnala ven, dohnala nás k tomu běžet 100 km a podobné věci, takže... Takže vás to hodně poznamenalo, tak Anatana. Hele, ne, na pár dní, ale no. Hele, za mě je to asi vše. Já vám hrozně moc děkuju. Jestli ještě něco chceš, třeba ty v rámci svých gala večerů plánuješ Hospůdka Eden, to je už taková tradiční akce, ale na té akci, v té Hospůdce Eden, která má takový jako název, který působí trošičku, že se jedná o to, že si dáte někde pivko na louce. No, pivko tam bude taky. Na, taky. Ale vlastně bude tam boxovat Vašek Pejsar s Vicenou o titul. Těch zápasů tam bude víc, tak má se tam vrátit Dan Wenzel, pokusit se restartovat svoji profesionální kariéru na duel o titul mistra republiky v křížové váze mezi Pejsarem a Vicenou, jsem hodně zvědavý. Osobně je samozřejmě, nebo si myslím, nebo vím, že samozřejmě Pejsar je obrovský favorit, ale Vicena už dokázal párkrát začarovat a hodně překvapit. Takže i na takovýhle malý akci pod partistanem s pivem v ruce si myslím, že se lidi můžou pobavit. Těch zápasů tam bude hodně, bude tam i zahraniční účast. Už je tam rozdaný nějaký Francouz, nějaký Němec, vlastně i Faj, což je sice tajka, ale žije v Německu. A nakonec tam bude možná 20 zápasů, budeme asi začínat někdy už ve 2 hodiny. Myslím si, že to může být taková sranda tady v této době, kdy se toho moc neděje. Samozřejmě, pardon, že ještě skáču do řeči, nebude to žádná velká sportovní podívaná. Člověk to musí brát trošičku s nadhledem. Ale ono, jak ty říkáš, na louce pod partistanem, tak málo komu se podaří, aby na jeho louce pod partistanem boxoval Tom Schwarz, Vašek Pejsar, někde 50. prostě Danny Williams, porazitel Mike Tysona. To není úplně běžný, jo? To je jak když Inter Milan přijel do Drnovic na fotbal, jo? To je taky museli koukat, když tam přijížděli s tím autobusem. Je to tak, samozřejmě ty soupeři pak jsou adekvátní.
nejsou to tak velký jména, ale pro ty špičkový světový boxeři, kteří už tam opravdu byli. A ty tam budeš boxovat? Já tam nebudu boxovat. Ani exhibici? Exhibice by se možná jakoby dala, ale mně už to pak přijde jako trošičku jako zneužívání jejího jména, jejího postavení, že tam budu chtít nalákat lidi, aby zaplatili 50 korun vstupní kvůli tomu, že tam bude chudák Fabča boxovat exhibici, jo. Což jako někdy by se to samozřejmě dalo, bude záležet co a jak, ale... To napadlo, jsme mluvili o těch exhibicích, tak jenom samozřejmě, ale řekl si to... Když Fabča bude chtít, tak já jí rád někoho seženu. Řekl si to správně. A souhlasím naprosto. Já vám strašně moc děkuju oběma za účast. Děkuju mnohokrát. Není zač. Děkuju mnohokrát a držím palce, ať se tobě akce vydaří a tobě ta boxerská budoucnost také. To byli naši dva vzácní hosté, Fabiana Bitigi a Lukáš Konečný, a já předávám slovo své milé, krásné a sličné kolegyni Denise Goodale a na řadu přichází soutěž.